Teď si řekneme něco o slovesech. Tak slovesa jsou pátý slovní druh. Vyjadřují, nebo jsou to slova, která označují, vyjadřují, že někdo něco dělá, nebo že se něco děje, že se stává něco. Jsou ohebná, ale takže se nám mění jejich tvar. A co u nich můžeme pozorovat, u těchto slovíček třeba dělá? My u nich rozlišujeme různé kategorie a první je osoba. Ty osoby máme tři, já, ty, on, ona, ono, my, vy, oni, oni, ona, a jsou v jednotném a v množném čísle. Tak tu změnu toho slovíčka si vezmu na slovíčku třeba dělat. Slovíčko dělat je v infinitivu, to je neurčitý tvar, ale víme, co to znamená, že označuje, že někdo něco udělá, že prostě nějakou činnost bude vytvářet. A tadyhle to T se nám bude měnit podle toho, jestli to slovíčko bude první, druhé, třetí, osobě čísla jednotného nebo množného. Takže to je první kategorie, kterou u slovíčka určujeme. Dále je to číslo jednotné a množné, jestli to dělám jenom já sám, nebo jestli to děláme my všichni dohromady, čili jednotné, když to dělám já, dělám a množné děláme všichni společně. Potom čas, jestli to dělám teď, tak je to čas přítomný, nebo jestli jsem to dělal, tak je to minulý, a nebo jestli to budu dělat, tak je to čas budoucí. Čili tyhle ty tři časy rozeznává to slovíčko, ten tvar toho slova. No a dále potom, jestli je to způsob oznamovací, rozkazovací nebo podmiňovací, takže to nemusíš ještě takhle umět vyjmenovat, ale oznamovací, to známe ze věd oznamovacích, třeba já dělám, my děláme, vy děláte, takže to je oznamovací způsob toho slovíčka. Rozkazovací, dělej, dělejme nebo dělejte, takže to slovíčko dělat se nám právě na konci tady mění. A podmiňovací, tam se používá sloveso ještě být a chtít a další modální slovíčka chtěl bych dělat nebo budu dělat nebo udělal bych a podobně. Čili tohleto slovíčko dělat se nám vlastně tímhletím způsobem mění. No a pak ještě vid dokonavý a nedokonavý, to už potom se učuje na druhém stupni, kdy se dělá, nebo udělám, dělám, dělával bych, nebo dělával a tak dále, tím se nebudeme zabývat. Ale v každém případě, co je u toho pro tebe důležité, je, že slovesa jsou slova, která označují, že se něco děje nebo že někdo něco dělá. A to, že se nám mění podle osoby a čísla času. Takže to všechno jsou slovíčka, kterým říkáme slovesa. Ještě, když budeme určovat ve větě, auto jede, to je úplně jednoduchá věta, kde máme jednoduché sloveso, jede právě teď v přítomném čase, kdo co jedno auto. Takže podstatné jméno auto, sloveso jede. Zatím teď nebudeme určovat žádný čas a nic, ale jenom musíš vědět, že to tak je. Ale tu větu já můžu ještě rozvinout. A tady teď už jsou další slovíčka. Červené auto jede rychle po cestě. Základem vždycky, když budeme rozebírat větu a hledat tam slovíčka, vždycky hledej sloveso. Co se v té větě dělá, nebo co se tam děje, nebo kdo něco dělá. Takže červené auto jede, čili první určí vždycky sloveso a napiš na to pětku. Kdo co, auto, a to auto je na otázku kdo co, jako je podmět, ale to teď ještě nemusíš znát, ale v každém případě je to podstatné jméno. Slovíčko červené, tam bychom napsali dvojku, protože to je přídavné jméno, ale zatím v této chvíli to necháme být. Zatím nevíme, je to nějaké auto. Rychlé,
Taky nevím, jak se na to zeptat, já se zeptám jak. A je to příslovce, byla by to šestka, ale nechám být teďkon. Ale po je předložka, protože my víme, že předložky stojí u jmen. Cesta je slovíčko, které označuje věc, takže jednička podstatné jméno. Pokud budu mít složitější větu, jako třeba chtěl bych mít nové kolo, tak zase, co se tam děje? Něco bych chtěl. A tady si všimni, že že to sloveso už je těžké, protože to chtěl, to je jednoduché. Chtěl, ale k tomu je bych mít. My jsme si říkali, že slovíčko chtěl označuje, to si umím představit, to je ten jeden člověk. Ale to bych mít, to je právě těžké a ty se s tím občas setkáš v těch větách. V učebnici až tak ne, ale třeba v čítance nebo v nějakých jiných textech, třeba ve tvém časopise, když si budeš chtít udělat rozbor věty. Takže tak s takovými slovíčky se tam, nebo slovesy se setkáš a ty musíš vědět, že někdy to sloveso má určitý tvar, pod kterým ty si umíš představit, jo? Že chtěl, kdo co já, ale to bych mít, to mít vlastně je taky označení, že něco chceš dělat. Mít to chceš. A to slovíčko bych k tomu patří. Takže někdy je to sloveso poměrně složité určit, protože se skládá ze dvou nebo dokonce ze třech slovíček a je to všechno sloveso. Všechno to jsou slovesa, která spolu tvoří celek. No okolo je samozřejmě podstatné jméno, označující věc. No a to nové, na něj bych se zeptala, jaké, je to dvojka, přídavné jméno, ale v této chvíli to zatím nebudeme určovat. Je to jenom proto, jsem to chtěla říct, aby si věděl, nebo věděla, že slovesa můžou mít takový složený tvar.